jak jste to přežili tu noc? Vás dovolím přivítat za pořadatele na této akci. Nicméně, než začneme, tak proběhne soutěž s firmou Fox Tropikem Liberec. Abych poprosil Roba Hukse, semka za náma. Vítězem se stává Zbyněk Melichar, Příč 94. Ani nemůžeme nechat náhodě, jo? Thank you.
byli krásně tady slavní kameramani, fishing hunting, zelené peklo začíná, jsme rádi, že jste přišli za náma, kluci. Za chvilinku vyvezeme bojky, nakrmíme a utíkáme na Jägermeistera do štábu, tam nám bude nejlepší. Musíme bojovat, nedá se nic dělat. Ne? Co jsme vylosovali, máme a musíme ukázat celému světu, že to dokážeme. Domorodci musí ukázat, že tady mají přečtený tu vodu.